taky jsem sama a jako už pár chlapů jako jsem nějak jako se snažila pustit do života, ale vůbec to nešlo. Já nevím, třeba smrdím, nebo opravdu jsem tak nesnesitelný, že ty holky se mnou být nechtějí. Jako já nepotřebuju toho muže, aby něco pro mě dělal. Já ho chci mít jako partnera. Cítím se jako vůz, co smí být řazen jen na konci vlaku. Šťastný vztah je mýtus, jako. Šťastný vztah je mýtus, jako. Jako věřím na lásku. Když jsem s někým chodila, tak to stejně jsem si připadala občas víc osamělá, než když jsem opravdu sama. Já si myslím, že jsem jeden z mála lidí, který může dát hodně moc. Chci toho jen docela málo, a čím jsem větší, tím míň a míň. Ze sáhu kroky, z věčnosti roky, z činu činky, tak je do ruky beru, říkám si, jen se čiň. Vím, že až zúročím svou dlouholetou snahu, život můj konečně bude mít opět váhu. I když se na to nijak neváží, nechci být závaží, co si ho nikdo neváží.